vybrání si rozdílu. A co jsou zážitky? Thank you.
Se hlasitě lidem ti kosu, pavouzi
starý vlk má zase něco za lobem. Vlk už nám líná, hledá garkolína. Tady je. Snad mi ještě ožije. Vím, co s tím, já ho slidka neprostím. Prostý lid a soupražetky, ze bohatů přechýlit, to jsou zmatky.